Čau, já jsem Martin, jsem ze Stay Hero, vítám tě u dalšího videa. Tak dneska tady máme další otázky a odpovědi z Instagramu, který jste mi psali, že máme dost otázek, jsou tentokrát úplně perfektní. Něco byly blbosti, samozřejmě protřídím, vytřídím, jdeme na to. První otázka. Proč jsi víc youtuber než freerunner? Hele, já nejsem ani youtuber, ani freerunner. Protože na YouTube točím občas, a freerunner taky úplně nejsem, protože dělám ještě plno věcí okolo. Budou i Stay Hero kšeltovky? Kámo, tohle je nejvíc dobrá otázka. Nevím, jestli jsi to dával kvůli tomu, že tak před půl rokem jsem dával stories s tím návrhem kšeltovky, jestli by měly být a tak. Nebo jestli to prostě jen tak napadlo. Ale určitě bych kšeltovky dělat chtěl a co bych chtěl dělat, tak určitě kulichy, jako zimní čepice. To by bylo top. Takže v plánu to je, uvidíme, jak to dopadne. Jaký druh proteinu brát a jaký je nejchutnější? Vím úplně přesně, který je nejnechutnější a nejchutnější, hele, těžko říct, každému chutná něco, zkus si určitě víc značek a podle toho se rozhodneš, ale určitě ber nějaký CFM-ko ideálně, nebo můžeš i hydro, což hydro to je jakoby lepší forma toho proteinu. Zkusil o tom něco přečíst teďka, než bych to tady vysvětlil, tak by uběhlo 20 minut a nedostalo by se na další otázky. Ale prostě jen tak rychle, 80% CFM-ko bude pro tebe asi nejlepší. Jak dlouho jste spolu s přítelkyní? No, to už je tak dlouho, že si to ani nepamatuju. Proč nejsi tak často na Insta? Ty mě asi nesleduješ. Kámo, já jsem na Insta furt, mě přítelkyně furt nadává, že ten mobil nepustím z ruky a teďka mám taky v ruce. Vezmeš si mě, jak bych si tě měl vzít, jakože bych k tobě měl přiběhnout, takhle ti chytnout, tu krásto odběhnout. Tak bych si tě možná vzal, ale jinak si tě brát nebudu. Tady mám tady asi čtyřikrát otázku, kolik ti je. Já si myslím, že už jsem to říkal v minulých otázkách, nebo ne? Je mi míň jak 20 a víc jak 18. Jak často bych měl posilovat týdně? Tohle to je zase docela komplikovaná otázka. Záleží, k čemu chceš posilovat, jestli chceš nabrat sílu, jestli chceš nabrat svaly. Prostě záleží na tom, jaký máš cíl. A nejlepší bude, když se podíváš na www.martinkašiar.cz a tam ti můžu pomoct s tréninkovým plánem, kde ti přímo na míru dám ten počet dní v týdnu, kolikrát bys měl trénovat. Děláš momentálně parkour už jenom kvůli komerčnosti? Tak parkour kvůli komerčnosti nedělám, protože si myslím, že mi to úplně nějakou reklamu nepřináší, ale spíš to dělám pro zábavu, baví mě pohyb, baví mě prostě umět něco navíc, co každý neumí. Od kolika let chodíš pravidelně do fitka? Hej, to už je hodně dlouho. Já si myslím, že tak od 16, asi od 16. Bylo to na střední škole v prváku, měl jsem super třídu takhle na fitko, na cvičení, kluci vlastně začali chodit hnedka od začátku prváku a já jsem dřív cvičil hlavně doma, takže se mi do toho fitka ještě úplně nechtělo a to už jsem taky kolikrát říkal, je to dobře, aspoň jsem zpevnil tělo a začal jsem v podstatě až na konci prváku a teďka mám po maturitě, 3 roky jsou to. Co bys doporučil mě jakožto 13-leté holce, která chce více vyrýsovat břicho? Určitě dietu. Fakt, břicho se musí dělat v kuchyni. To všichni znáte z těch motivačních a vtipných obrázků. Takže břicho v kuchyni. Proč jsi rozhodl právě pro parkour? Prostě mě to bavilo, bavil mě pohyb, ale prvně jsem začal sportovní gymnastikou, pak až jsem přišel na parkour, abych měl lepší základy. Baví tě řídit? Tyjo, z začátku mě to mega bavilo a teďka mě to baví jenom, když mám správného spolujezdce. Tady se dívejte, kdo je správný spolujezdec. Asi jo. Kdo byste chtěli Luboše, nepůjčím a není můj. Co tě nakoplo na to cvičení? Tak já jsem od malička hrozně rád sledoval takový ty filmy se Sylvestrem Stallonem, Arnoldem a tak, že jsem měl vždycky nějaký svalnatý vzor a proto jsem se k tomu asi chtěl přiblížit a prostě hodilo se mi to ke sportu, který jsem dřív dělal a tak jsem u toho asi skončil, no, jsem rád, že jsem takhle skončil. Od kolika let děláš parkour? Všude říkám, že dělám parkour 6 let a myslím si, že to říkám už tak rok, dva. Takže nevím. Měl jsi trojku? Já nemám trojky. Já mám jedničky. Trojky nemám. Až budu mít trojky, tak budete koukat. Chtěl bys si být slavný jako fitness trenér? Nechci být nikdy úplně fitness trenér. Spíš chci ty lidi připravit tak jakoby komplexnějc.
nejenom prostě trenér ve fitku, ale chci se víc zaměřit na ty i na ty ostatní sporty. Já si musím vzít kalhoty a dáme další otázku, protože to nezvládnu bez kalhot. 2000 years later. Už jsem si oblíkl kalhoty, už můžeme na další otázku. Jaký kus stejného oblečení bys mi doporučil? Kámo, jdeme se na to podívat. Tady za mnou je zrovna výstavička všech kusů, takže já bych ti doporučil určitě tuhle tu mikinu, kterou mám zrovna na sobě, protože je nejlepší, moje nejoblíbenější. A teďka na léto je teda docela teplo na mikinu, takže jinak určitě stejného kraťasy. Nejlepší volba. Když už jsme u toho, já nosím v podstatě úplně všechno, já nenosím nic jiného než Stay Hero věci. Divný, co? Jak ti napadlo založit si svoji vlastní značku oblečení? To je dobrá otázka, tu jsem rád. Takže tohle to bylo taky na střední škole, bylo to, když mi bylo 17 a prostě se spolužákem, s kamarádem, prostě se spolusousedícím jsme se prostě už o tom díl bavili a já jsem se tak čmáral, prostě vymýšlel a pak mě napadlo, tyjo, Stay Hero, to bude ono. Začali jsme o tom víc přemýšlet a pak jsme to rozjeli. Tohle je z dnešních otázek a odpovědí všechno. Pokud máte nějaké otázky, i vy napište je dolů do komentáře. Pokud byste chtěli nějaké naše oblečení Stay Hero Clothes, tak dole v popisku je odkaz na www.stayhero.cz, se to můžete objednat. Mě sledujte na Instagramu, na Facebooku, dole jsou taky odkazy. A to už je fakt všechno. Mějte se krásně, užívejte zbytek prázdnin a čau!